Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Milí skopci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu a já už si tady domíchám karty, už jsem je trošičku míchal a mrkneme se na to, co vás čeká v listopadu. Takže už jsou to věci, které se víceméně dějou. Nějaký věž byste si už určitě vyslechli, takže to bude tam takový doťuknutí. No.
Tady vypadá, že vám někdo chybí, jako s kým byste se poradili, ale někdo z rodiny, jako nějaká moudrá žena z vaší rodiny, může to být babička, co umřela, nebo prababička, co vždycky věděla a teď už tady není. Je tady chybějící element a tím, že tam chybí, on tam chybí, doslova do písmene, to není jako, že to jenom říkám, on tam fakt chybí, ten element. A způsobuje to vlastně v celém rodinném systému takovou jako depku. Jo? Nebo i mi chodí říct takovou utopii, což není to samé, to víme. Utopie ve smyslu, že rodina začíná vytvářet utopistické myšlenky, teorie, je v tom zacyklená. To jsou vlastně fantasmagorie, co ta rodina vymýšlí a chybí jí ten element, ten chybějící element, ta babička, ta prababička, ten děda, ten praděda, to, co tam doplňovalo ten třetí vrchol toho trojuhelníku, takže je tu vlastně chybějící osoba, se kterou byste se mohli poradit. Paradoxně, čím víc se vás sejde, tím menší jasnost vznikne. Ne, vy u vás rozhodně ve vaší rodině neplatí, že čím víc hlav se dá dohromady, tím víc ví. Ne, tím víc páry, mlhy vznikne. Tím víc jsou všichni z toho ještě na kaši. Asi tak, takovou energii to vytvoří. Takže naopak, pokud chcete mít jasnou mysl, jasnou hlavu, úplně se oddělte od všech rodinných členů, najděte si chvíli, místo, na to, abyste si věci vyjasnili, řekli si sami, jak to cítíte, jak to vnímáte a pak o těch věcech s těmi ostatními nediskutovali a jenom pozorovali a uvidíte, že bude stačit, kolik mlhy vytvoří ostatní. Natož, když byste se k tím přidali vy, pak to uvidíte, jo, že kdybyste tam přihodili ještě tu svoji pravdu, to by byl jak takový ten chemický pokus, kdy se celá místnost ponoří do nějakého dýmu. Je to hodně zajímavý, působí tady ta karma té rodiny. Je vidět, že je potřeba se od těch věcí odpoutat a hlavně najít nějaké jednoduché řešení. Jako velmi jednoduché, jak z té tíhy jako vylézt. Jo. A přijde mi, že pak to může jít rychle. Jo. No tak to vidíte. Kdo by to byl řekl? U vás taky platí, že vyspat se není tak úplně od věci, že ten spánek vás občerstvuje, občerstvuje váš mozek. Nechodí mi, že by to bylo občerstvení ve smyslu, že mám víc energie na rozdávání, že bych měl víc jasnosti, ale v tom nastavení, ve kterém mám, jsem schopný dojít nějakému klidu. Na co tu máte svolení hořekovat, jsou jako vnější podmínky. Počasí. To zase prší. To je zase vošklivo. Na to si jako můžete stěžovat, ale víceméně mi tady chodí, že máte i jakoby tu možnost, že vám ji někdo prostě zkrátka vzal tu možnost tady si jako hořekovat. Že když začnete, tak vlastně všichni ostatní přiskočí a začnou říkat, no a tak neměl by si tohle a neměl by si tamto, najednou začnou být všichni strašně chytrý a začnou vám říkat, co byste měli dělat. No na to vy jste tak zvědaví. Jo, aby vám někdo zase jako radil. Takže pak vy do toho začnete přisypávat ty svoje kostky suchýho ledu, aby to začalo dělat čmout. Dělá suchý led čmout, ne? Já myslím, že dělá. Já nejsem chemik, já jsem měl z chemie 4. Ježišmarja. K čemu mi ten Gimple byl, přátelé? Naučil jsem se chodit za školu. No, takže teda já nejsem moc dobrý příklad, studijní typ, jako studenta. Život mě naučil, to byla nejlepší škola. No, tak co?
Ještě se tady jako ladím. A táhne mě pozorností hodně ten vyselec, jo, že... To je zajímavý, jo. On úplně tady dělá, že nevisí. Že vůbec jako není omezený svýma možnostma, což musí okolí neskutečně štvát. A tohle je nějaká póza. Póza, kterou vy chcete demonstrovat nějakou svoji sílu nad osudem, nepřízní osudu, ale není to dobrá jako taktika. Tím se jako neprotlačíte do přízně. A když se ptám, do koho přízně byste se měli protlačit, tak mě chodí do někoho, kdo může být zdrojem dobré zábavy. Jo, protože moc té zábavy jako nemáte. Vy děláte pod tím vyselcem z hůru nohama, že jo, ale víceméně jste svázáni. Vezmu si zlatý kartopád. Jestli mi něco přijde, pardon. Je čas sundat masku. No to je ono. Přestaň hrát komedie. To je ono. Uleví se tobě i okolí. To je ono. Proč všechny kolem sebe děsíš? To je vlastně to, že ty ostatní jako děsíte tím, že děláte, že jako pohoda. Když to pohoda není. Roztáhni svá křídla a leď, co znamená, jdi do toho ústraní, procit si to, rozmysli si to a pak udělej ty jednotlivý kroky. Takže tady skutečně jako je potřeba jenom přestat hrát ty komedie. No. Poráda. Je to ten chybějící element rodiny. Může taky ztrácet sílu. Jo, není to, že tady nemusí. Není to tak, že by nutně tady nemusel být. On tady může být, ale už ztrácí sílu. Už je jakoby schopnutý do pole odcházení. Jo? Už to není jako dřív, kdy srovnal všechny do latě. A kdy se všichni jako tak zpamatovali v té rodině. Já tam nemám dojem, že by to bylo z nelásky, jo? Nebo že by to bylo z nějakého... Ne, prostě to byla úloha, to byl úkol té osoby a teď prostě tady chybí. No. Takže zeptejte se sami sebe, co by udělala tahle osoba, pokud chcete věci vyjasnit. Asi nemá na vás ani už náladu protlačit se do přízně. Už prostě nemá asi na vás ani náladu. No jo. Tak co s váma? Roztaněte křídla a leďte. A uvidíme příští měsíc. Konec konců videa příští týden budou. Blíží se siderické kompasy na prosinec, staroskopy na rok 2020, takže videí je přehršle v plánu do Vánoc, takže se máte na co těšit. Tohle bylo jen takový doťuknutí toho listopadu. Mějte se, pa, pa.